Čau, vítám vás u prvního tutoriálu a budeme si ukazovat, jak dát do Power Cheaty. Takže nejdřív si otevřeme internet, najdeme si tuhle stránku, bude to v popise videa, Enter, tady počkáme, dáme skip ad, tak a tady se nám objeví tohle, dáme uložit jako, na plochu si to dáme, můžete kamkoliv, ale abyste to našli. Tak teď se vám to stáhne za chvíli. Tak, už je stažen. Teď zapojíme tak. Za chvíli by se mi tam mělo něco objevit. Tak a dáme, myslím, že vnitřní úložiště, teď to bude chvíli trvat, než najdu to. Takže dovolnou, kde to je? Tak a tady sem to přesunete, ale normálně to, za chvíli to naběhnu a takhle. Tak, zavřeme to, odpojím telefon. Tak teď si ukážeme, jak instalovat toho Power Cheatama. Takže kde já se odinstaluju. Tak, takže z Google Play si stáhnete teď to Easy Unreal Lite, pak se ho otevřete, tady se to načte nejdřív. Tak, tady si najdeme složku download, tak a tady to mod Power 1.4.20.pk, a to klikneme. Nástroj k instalaci pouze jednou. Tak, teď to nemusíte číst, blbosti. Tak dát instalovat. Teď se to instaluje. Chvíli počkáme. Tak, nainstalovalo se to, teď dáme otevřít. Tak, OK, 8 miliony, tak a třeba tady to něco si koupím, třeba tady to. Koupím si to a vidíte, to neubylo, si můžeme třeba koupit třeba tohle. Dám mu to, no a je tohle, no, tak a e-mail.